Ahoj, zdravím vás z dalšího videa. Pro dnešek se zaměříme na téma cviky pro zlepšení benchpressu. Konkrétně jsem vybral 8 cviků, které jsou rozděleny do 5 základních kategorií. Těch 8 cviků můžeme vnímat jako základní stavební kámen toho tréninkového programu. Jsou vybrány tak, aby zlepšili produkci síly v klíčových fázích toho benchpressu a samozřejmě také, aby posilovali klíčové svalové skupiny pro ten benchpress. Vybíral jsem je na základě vlastních zkušeností a hlavně na základě toho, jaké cviky fungují většině klientů, se kterými spolupracuji. Nicméně neznamená to, že pouze tyhle cviky musíme v tom tréninkovém programu mít a pokud máte nějaký svůj cvik, který je pro vás vhodnější pro zlepšení produkce síly v té dané fázi toho pohybu u benchpressu, popřípadě který cítíte lépe pro tu danou svalovou skupinu, tak určitě do toho tréninkového programu můžete zařadit namísto vlastně toho cviku, který posuje buď tu danou fázi, anebo tu danou svalovou partii. Takže teďka, když máme těch 5 našich kategorií, tak jsou rozděleny do první kategorie, řekněme si, když si to představíme jako pyramidu, tak nějaká obecná fyzická připravenost, kde můžou být především stabilizační svalové skupiny, popřípadě cviky, které jsou určené pro rozcvičení. Potom v druhém patře té pyramidy máme doplňkové cviky, které jsou zaměřené právě na ty klíčové svalové skupiny. Tady máme drobnou výjimku, máme tady 3 skupiny, řekněme, tlakových cviků, to znamená hrudník, ramena a potom triceps. A my si vždycky do toho tréninkového programu vybereme tu svalovou partii, která je pro nás klíčová. To znamená, pokud sportovec má jako slabou stránku triceps, má například dlouhé ruce, tak potom může zařadit do toho tréninkového programu ten cvik na ten triceps. Na druhou stranu, pokud cítí zase větší slabost v ramenou nebo v prsních svalech, tak může vybrat ten cvik na prsní svaly nebo na ramena. Samozřejmě, pokud bychom měli více času na ten trénink, tak můžeme zařadit všechny tady tyhle tlakové cviky do našeho tréninkového programu v průběhu týdne, ale zde to máme děláno tak, abychom měli těch 8 cviků, že vlastně tady z těchto 3 si vybereme jeden, který potom do toho tréninkového programu zařadíme. Vybíráme i podle toho, která svalová skupina právě potřebuje to zlepšení. To byla ta druhá část té pyramidy nebo druhé patro. Třetí patro té pyramidy potom tvoří pomocný cvik ze skupiny 2. A čtvrté patro, tady máme pomocný cvik ze skupiny 1 nebo z kategorie 1. A poslední patro té pyramidy, to nejvyšší, tak je samozřejmě provedení našeho klasického soutěžního benchpressu, proto abychom trénovali specifickou sílu, abychom trénovali specifickou techniku pro ten benchpress. Určitě mám na kanále vlastně video, které popisuje všech těch 5 kategorií těch cviků. Dávám je zase na konec tady tohoto videa, takže se můžete prokliknout. Můžete se potom na ty jednotlivé kategorie podívat, podle toho tam samozřejmě zase zasadit ty svoje cviky, které vám popřípadě vyhovují. Teďka si pojďme hlouběji probrat ty jednotlivé kategorie nebo ty patra té pyramidy. Budeme si zde říkat právě už těch konkrétních 8 cviků, které si budeme za chvíli ukazovat. Takže v prvním patře té pyramidy máme cviky obecné fyzické připravenosti. Jak jsem říkal, jsou to víceméně stabilizační cviky nebo stabilizačně mobilizační cviky, určené právě pro ty stabilizační skupiny, popřípadě na rozcvičení. Máme zde boční plank ze 7 pro 4 až 6 opakování na každou stranu a také vnější rotace s jednou ručkou 8 až 12 opakování na každou stranu. Podle preferencí, podle času, zde můžeme přidat také cviky na zadní ramena nebo na horní část zad, nějaké lehčí, například z expandery, popřípadě na kladce. Můžeme zde přidat cviky na předloktí, anebo také cviky na biceps. Většinou zadní ramena, bicepsy potom zařazují do těch doplňkových cviků, pokud je na to čas, jednou v týdnu například biceps, jednou v týdnu zadní ramena. Pokud je dostatek prostoru, mohou být obsaženy ve všech trénincích, které máme zaměřené na ten bench press, popřípadě na horní polovinu těla, ale pokud na to není čas, tak z těch doplňkových cviků se tyhle skupiny svalové, zadní ramena, popřípadě horní část zad, biceps, předloktí, mohou přesunout právě do toho rozcvičení, kde můžeme jezdit v kombinaci zde s tím bočním plankem ze 7 a s vnějšími rotacemi. Ten boční plank ze 7 a vnější rotace budeme provádět pro 2 až 3 série a opakování jsme si říkali. Nejsou zde žádné extra těžké váhy, řekněme lehčí nebo pocitově střední zátěže. A cílem je především rozcvičení a příprava potom na tu naši tréninkovou jednotku.
Co se potom týká těch doplňkových cviků, tak jak už jsme si říkali, máme zde tři variace, řekněme, tlakových cviků. To znamená tlaky s jednou ručkama na šikmé lavici, především prsní svaly. Zde bych doporučoval sklon mezi 15 až 30 stupňů, abychom se zaměřili především na ty prsní svaly. Potom zde máme tlaky s jednou ručkama v sedě, sklon té lavice zhruba 75 stupňů, zase 6 až 10 opakování, stejně tak 6 až 10 opakování pro ty tlaky s jednou ručkama na šikmé lavici. A poslední cvik je zde na triceps, rolované extenze s jednou ručkama na rovné lavici, zase 6 až 10 opakování. A tyhle doplňkové cviky jsou tlakové, jsou prováděny relativně těžce, ale víceméně neustále v tom objemovém rozsahu. Řekněme kdekoliv v rozsahu jednoho až tří opakování v rezervě. Pokud máme víc opakování v rezervě, můžeme mít více sérií. Pokud máme méně opakování v rezervě, provádíme méně sérií. Méně sérií může být od jedné do tří, více sérií může být, řekněme, od tří do pěti. Teďka potom je důležité, že si vybereme pouze jeden tady z těch tří tlakových cviků, což jsme si už říkali, pokud je zaslabý na triceps, vyberme si ty rolované extenze s jednoručkama, pokud ramena, tak tlaky v sedě, pokud prsní svaly, tak si zase vybereme ty tlaky s jednoručkama na šikmé lavici. Důležitá ještě poznámka je, že zde máme vybrány tlaky s jednoručkama na šikmé lavici, abychom šli do trochu většího dosahu pohybu, do pěkného protažení, posílíme také více tu horní část z těch prsních svalů, jelikož potom dále v těch pomocných cvicích máme především tlaky na rovné lavici, po případě s omezeným rozsahem toho pohybu, proto zde máme vybrány ty tlaky na šikmé lavici. Stejně tak máme 15 až 30 stupňů, abychom se vyhnuli nadměrnému, řekněme, zatížení těch ramen, jelikož zase ty můžeme případně trénovat s těmi tlaky v sedě s oporou zad. Zejména pokud to máme ty tlaky v sedě s oporou zad, budeme mít v druhém tréninku nebo v jakémkoliv tréninku ještě v tom týdnu, tak tím důležitější může být vybrat ten menší sklon. Pokud bychom prováděli jenom jeden trénink za ten týden u toho bench pressu nebo dva a chtěli jsme tam mít dvakrát ty tlaky na šikmé lavici, potom můžeme klidně jeden ten trénink mít s menším sklonem, druhý mít s větším sklonem, tak abychom zasáhli po případě také více ramena za předpokladu, že ty ramena jsou slabá stránka. Za předpokladu, že nejsou, tak potom může být vhodnější jít s tím menším sklonem, abychom trénovali primárně ty prsní svaly a zase zvládli také o něco větší váhu. Jsou tady tyhle cviky zařazeny na konec té tréninkové jednotky nebo řekněme po absolvování toho našeho hlavního cviku a po případě pomocného cviku, který máme v tom tréninkovém programu. Potom zde máme ještě jeden cvik a ten je přítahový, zaměřený především, řekněme, široký sval zádový, ale také horní část zad. Jednoduše budeme se snažit přitahovat s podobným, řekněme, úhlem těch loktů, který bychom měli, když provádíme bench press. To znamená, pokud provádíme bench press, máme lokty v jedné rovině s osou, tak v podobném úhlu se snažíme potom provádět ten přítah. Ať si vezmeme jedné ručky nebo osu, jedná se totiž o seal rows úchopem jako na bench press. Seal rows budeme si ukazovat, ale jednoduše lehneme si na lavici a přitahujeme osu, po případě jedné ručky, na podobné místo, jako bychom pokládali osu při tom bench pressu. Ten cvik může být nahrazený za jakoukoliv variaci přítahu s oporou hrudníku, zase nad hmatem, úchopem podobným, jako je tomu na bench pressu. Máme zde 6 až 10 opakování, pokud bychom prováděli cvik s kontrakcí. To znamená 1 až 3 vteřiny dlouhá kontrakce v přitažené pozici, podobně jako když jsme na bench pressu v pauze, tak se snažíme o to co nejvíce zatnout ta záda, být stabilní, abychom potom mohli produkovat co největší sílu v té tlakové fázi. Zde právě je ta kontrakce, abychom trénovali to zatnutí těch zad, celkově širokého svalu zádového horní části, zda bychom byli stabilní na té lavici a potom, aby ten tlak byl efektivnější. Pokud provádíme ty opakování bez kontrakce, máme 8 až 15 opakování. Pojedeme 3 až 5 sérií a absolvujeme to zase většinou hned po těch hlavních cvicích nebo popřípadě po hlavním a po pomocném cviku v tom tréninkovém programu, ještě předtím, než jdeme na ty tlakové cviky. Takže máme hlavní cvik, pomocný cvik, přítahový cvik, doplňkový tlakový cvik. Teďka se posouváme do té třetí kategorie, kde máme pomocný cvik z kategorie 2.
A zde jsme vybrali floor press na úzko. Jednoduše trénujeme, řekněme, tu přechodovou fázi, kdy jsme v polovině dráze toho tlaku, řekněme, že už nám dojde ta energie, ten napínací reflex, který jsme měli ve spodní pozici, tak nám dochází, teďka přecházíme do toho čistého tlaku, potřebujeme používat triceps, proto je zde vybraný floor press na úzko. Já osobně, pro mě osobně, to byl velmi dobrý pomocný cvik a také pro spoustu klientů floor press na úzko je něco, co jim pomůže právě vybudovat tu přechodovou fázi toho bench pressu. Provádíme 3 až 8 opakování pro 3 až 5 sérií, zase i hned po tom hlavním cviku. A většinou zde máme zase okolo 2 až 4 opakování v rezervě. A jsou tam je tam o něco menší počet opakování, takže trénujeme s o něco větší vahou. Ale ten cvik není úplně na maximum. A zase k tomu máme potom slouží, nebo k tomu slouží ten náš hlavní cvik. Toto je pomocný cvik, který má za cíl vybudovat sílu v té přechodové fázi a také posílit případně ten triceps. Čtvrtá kategorie, máme pomocný cvik z kategorie 1 a zde jsme ji zkombinovali také s variací kontrakčního módu. Máme zde v podstatě 2 cviky v jednom. První mám oblíbený dead press, to znamená položíme si činku na zarážky, něco, kdybychom prováděli pin press, ale činka začíná ze spodní pozice, jednoduše vytlačíme nahoru, potom můžeme buď položit do stranu nebo vrátíme zase pro to další opakování na zarážky. Znovu stoupneme, nachystáme se a další opakování provádíme zase z toho mrtvého bodu z položení té osy na těch zarážkách. Máme zde několik variant, jak my můžeme ten dead press provádět. Buď můžeme jít klastrové série 6x1 opakování se 60 vteřinovou pauzou, nebo můžeme jít klastrové série toho typu, že provádíme 1 plus 1 plus 1 opakování, máme mezi nimi pauzu 20 až 30 vteřin. To znamená, udělám opakování, sednu, znovu se nachystám a za další 20 až 30 vteřin jdu další opakování. Jakmile dokončíme 3 jedničky, tak to je hotová jedna série. A po případě zde máme třetí variaci, jednoduše propracování na tu největší váhu pro jedno opakování na tom dead pressu, který zvládnu. Potom, jakmile jsme absolvovali dead press, trénujeme především tu koncentrickou fázi, ten tlak od toho hrudníku, tak potom se přesuneme na pauzovaný bench press. To znamená kontrola, izometrická kontrakce na tom hrudníku delší, než je řekněme soutěžní pauza, takže kdekoliv po dobu 3 až 5 vteřin. Provádíme 1 až 5 opakování a je to vlastně forma toho kontrakčního módu. Většinou používáme série se stejnou vahou nebo můžeme používat pyramidové série podle toho, jak ten tréninkový program plánujeme. Většinou zase používáme od 3 do 5 sérií. A poslední, ten vrchol té pyramidy, je soutěžní provedení nebo to hlavní provedení toho bench pressu, naše hlavní varianta. A nebo s tím úchopem, který je pro nás nejsilnější. Máme zde zase 1 až 5 opakování. A teďka můžeme střídat lehké, těžké tréninky, lehké, střední, těžké tréninky, lehké, těžké, velmi lehké a střední tréninky, záleží na nás. Buď to může být klasicky v nějaké blokové formě, když si vybereme jedno opakovací schéma, to progresujeme po dobu toho bloku, můžeme střídat lehké nebo těžké tréninky, jak už jsme si říkali, můžeme měnit opakování z tréninku na trénink a možností je plno. Můžeme absolvovat top série, to znamená, propracujeme se v nějakém počtu sérií, třeba 3 hlavních pracovních sérií na tu naši nejtěžší váhu pro 1 až 5 opakování. Můžeme zvolit samozřejmě také pyramidu, což může být 4, 3, 2 opakování. Můžeme zvolit nějaký klasický flat low, to znamená stejná váha pro všechny série, 5 sérií po 5 opakováních, nebo 3 série po 3 opakováních, záleží, co nám vyhovuje. A nebo většinou toto používám pro deloadové tréninky, tak klastrové série, to znamená například 8x3 opakování, 60 vteřinová pauza, ale váha zde bude něco okolo 70%. Když jsme měli ten příklad u toho dead pressu, kde jsme měli 6 jedniček, tak to může být například 90% z maxima pro ten dead press. Takže tohle by byl potom ten náš hlavní cvik, vrchol té pyramidy, provedení toho soutěžního bench pressu. My si budeme ukazovat ty cviky z těch kategorií 1 a 4. Bench press, mám na to samostatné video, které jde do hloubky, co se týká techniky, taky se na něj můžete podívat. Nicméně důležité je, že začínáme ten trénink vlastně tím bočním plankem ze 7 vnějšími rotacemi s jednoručkou, to znamená rozcvičení, potom je náš hlavní cvik v té tréninkové jednotce, to znamená bench press, následně potom přecházíme
buď na ten cvik jste ten pomocný cvik z kategorie 1 nebo pomocný cvik z kategorie 2. Pokud trénujeme vlastně ten bench press jedenkrát za týden, tak může být náš hlavní bench press a potom může být pomocný cvik z té kategorie 1 nebo pomocný cvik z kategorie 2. Záleží na nás. V nějakých objemovějších fázích nebo řekněme v přípravných fázích může být klidně ten pomocný cvik z kategorie 1 posunut na místo hlavního cviku a potom by v tom tréninku byl pomocný cvik z kategorie 2. Za předpokladu, že bychom trénovali bench press dvakrát za týden, tak určitě jeden trénink bude obsahovat to naše klasické provedení bench pressu, druhý trénink může obsahovat provedení toho dead pressu a pauzovaného bench pressu jako hlavní. V obou dvou případech může být zařazený pomocný cvik, to znamená ten floor press na úzko, nebo může být zařazen jenom v jednom případě a v druhém případě může být absolvováno více těch tlakových doplňkových cviků, vlastně, které jsme si říkali z toho druhého patra té pyramidy. Tohle by bylo tedy ještě k tomu, že máme náš hlavní cvik, potom máme pomocný cvik, následně máme doplňkové cviky, na 100% budeme mít zařazený nějaký přítahový cvik, potom si vybereme tedy buď jeden tady z těch tří tlakových cviků, anebo pokud trénujeme ve větší frekvenci, nebo máme bench press víckrát v týdnu, tak můžeme používat zase víc těch doplňkových cviků, záleží na nás. A to je víceméně konec té naší tréninkové jednotky, která končí těmi doplňkovými cviky. Takže teďka už si pojďme ukázat jednotlivé variace těch cviků. Jako první zde máme boční plank ze sedu a vnější rotace s jednoručkou. Pro ten boční plank ze sedu budeme potřebovat kettlebell, po případě jednoručku. Chytneme si ten kettlebell, dáme ji nahoru, sedíme. Odtud z této startovní pozice se potom zvedneme nahoru, nohu dáme dozadu, druhou nohu položíme zase na tu nohu, která se položila jako první, hop, a vracíme se do startovní pozice. Pět, hop. Chvilinku vydržím. Vracím. Provádíme pro 4 až 6 opakování na každou stranu. Druhým cvikem jsou potom ty vnější rotace s jednoručkou. Vezmeme jednoručku, zvedneme nohu, ruku potom položíme loktem na koleno. Jednoduše jdeme kontrolovaně tak nejníž, co zvládnu. To znamená, že držím neustále rameno ve stejné pozici. Hop, a potom se vracíme zpět. Dbám na to, aby mi rameno nešlo nahoru, nebyl jsem tam skrčený. Snažím se tlačit rameno neustále dolů. Hop, vnější rotace potom zpět. Kontrolujeme ten pohyb dolů, co nejníž. Vracíme nahoru, zase. Kontrolujeme dolů, vracím nahoru. Takže tohle by byla první, tohle by bylo první patro té pyramidy. Boční plank ze sedu, vnější rotace s jednoručkou, vnější rotace, potom 8 až 12 opakování na každou stranu. Teďka se podíváme na druhé patro té pyramidy, kde jsme měli, nebo kde jsme probírali doplňkové cviky. Jako první z tlakových cviků zde máme tlaky s jednoručkama na šikmé lavici. Jak jsem říkal, většinou ten sklon budeme mít mezi 15 až 30 stupni, výjimečně můžeme mít klidně ten úhel větší, můžeme jít až na 45 stupňů. Normálně vezmeme jednoručky, lehneme, držíme, vytlačíme nahoru, snažíme se jít dolů do co největšího protažení, kontrolovaně potom tlačíme nahoru, snažíme se u každého opakování v té pozitivní fázi o tu kontrolu, ale současně také o to tlačit co nejexplozivněji nahoru, aby to bylo podobné tomu, co provádíme u bench pressu. Druhým tlakovým cvikem potom budou tlaky na ramena v sedě. Máme zde sklon té lavice okolo 75 stupňů, což může být zde. U všech cviků těch tlakových provádíme 6 až 10 opakování. Zase vezmeme jednoručky, opět jdeme co největším rozsahu pohybu zvládneme. Můžeme ty jednoručky lehce stočit, můžeme mít buď neutrální úchop, anebo řekněme semineutrální úchop, takových 45 stupňů, co se týká úhlu stočení. Hop.
Jak jsem říkal, 6 až 10 opakování. Poslední cvik, který zde máme z té kategorie těch tlakových, jsou rolované extenze s jednoručkami. Budeme ležet na rovné lavici a rolovaná extenze spočívá v tom, že jdeme s jednoručkama dolů, potom jdeme pomyslně do pulovru a potom rychlým pohybem zpátky dostáváme jednoručky do té startovní pozice. Opět 6 až 10 opakování, cvik vypadá následovně. Chytneme jednoručky, lehneme hlavu, mám v tomhle případě položenou lehce za lavicí, zase začínáme snížením těch jednoruček, potom jdeme do pullover, nahoru. Snížení jednoruček, pullover, nahoru. Poslední cvik, který si z těch doplňkových ukážeme, je seal rows, jak jsem říkal, lze jej nahradit za jakoukoliv variaci přítahu s oporou hrudníku. Můžeme seal rows provádět s jednoručkama, po případě s osou. S osou je to více specifické nebo nejvíce specifické pro ten bench press. Můžeme provádět s kontrakcí 6 až 10 opakování nebo bez kontrakce pro 8 až 15 opakování. Já jsem si zde vybral jednoručky, zase budeme se snažit o podobný úhel, jaký máme u toho bench pressu. Lehneme, držíme jednoručky, držím, přitáhnu, kontrakce, vteřinku až dvě, zase vteřinku až dvě kontrakce, podobně jako kdybych měl na hrudníku osu při bench pressu, kdybych šel bez kontrakce, tak zase hop. Snažíme se vždycky o přítah, co nejvíce zvládneme a po případě o tu kontrakci. V té kontrakci se snažím cítit a ty zádové svaly tak, jak bych je cítil ve spodní pozici toho bench pressu. Takže tohle byla druhá část pyramidy. Teďka se přesouváme na třetí, kde máme pomocný cvik z kategorie 2. Cvikem pro tu kategorii je floor press na úzko. Lehneme si na zem. Při chystání budeme mít nohy pokrčené, potom je natáhneme, tak abychom se spolehali na čistou tlakovou sílu bez pomoci těch nohou. Úchop bude zhruba o pěst uší, než je náš klasický úchop na bench press. To znamená, pokud klasicky držím osu tímto způsobem na tuto šířku, potom o pěst z každé strany bude znamenat ten úchop tuto šířku pro mě. Jdeme, chytnu osu, nachystám se jako na klasický bench press, osu vytáhnu, nohy podržím, jdeme dolů, vteřinu kontrakce, vytlačíme nahoru. Vteřinu pauza, kontroluji osu, vytlačím nahoru. Kontrola, vytlačíme nahoru. Hop. Hop. Pauza, vytlačíme nahoru. U floor pressu je důležité, že opravdu máme pauzu, zpevníme se ve spodní pozici a potom se snažíme z té pauzy vystartovat co nejrychleji. Takže tohle byl potom cvik z té kategorie pomocné 2 a teďka se přesouváme na cvik, který je v kategorii pomocné 1. Do této kategorie nebo patra pyramidy jsme zvolili dead press a potom pro následné zhazované série nebo další série, které následují potom dead pressu, který je pro menší počet opakování větší váhy, tak tam jsme vybrali zase bench press s pauzou, což je současně variace kontrakčního módu. Jako první si ukážeme dead press, takže u dead pressu si nachystáme činku do startovní pozice, máme ji na zarážkách, nachystáme se do té pozice, jako kdybychom byli na klasickém bench pressu, ve spodní pozici, zapřeme se hrudník nahoru, chytneme osu a potom tlačíme nahoru. Položíme osu zpět, zase chvíli pauza, nachystáme se, pokud máme klastrové série, máme 60 vteřin pauzu, zase nachystáme, hrudník nahoru, vytlačíme. Takže tohle by bylo provedení dead pressu. Teď se podíváme na bench press s pauzou. Ten je potom provedením stejný jako klasický bench press. Jediný rozdíl je ten, že máme prodlouženou pauzu nad hrudníkem, nebo pardon, na hrudníku, nebo po případě lehce nad hrudníkem, jako kdybychom se chtěli osou dotýkat pouze trička.
Chytneme si činku tak, jak kdybychom prováděli klasický bench, zpevníme se, vytáhneme ze stojanu, jdeme do spodní pozice, 1, 2, 3, 4, 5, vytlačíme nahoru. Zase spodní pozice, 1, 2, 3, 4, 5, vytlačíme nahoru. 1, 2, 3, 4, 5, vytlačíme nahoru. Princip je podobný, jako kdybychom dělali ten seal rows. Ve spodní pozici se snažíme být stabilní, cítíme kontrakci v zádových svalech a potom vytlačíme s co největší explozivitou nahoru. Takže tohle byl poslední cvik, který jsme si ukázali, řekněme, poslední část naší pyramidy. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, sdílejte jej. Pokud máte jakýkoliv dotaz, napište mi na info@ironwarriors.cz nebo na Instagram do direktu. Potom podívejte se prosím na ironwarriors.cz, máme tam k dispozici online coaching, osobní tréninky, online tréninkové programy, které jsou součástí naší online posilovny. Máme tréninkové programy, které probíhají neustále. Máme powerlifting, dřep, bench press, mrtvý tah. Máme powerbuilding, zaměření na základní cviky, ale s důrazem také na rozvoj svalové hmoty. Máme tréninkové programy pro sílu a kondici, to znamená hlavní cviky, dřep, bench, mrtvý tah jsou, a tlak nad hlavu jsou součástí toho programu, nějaké cviky na svalový rozvoj, ale také kondiční tréninky, máme tam cviky na svalovou vytrvalost, máme cviky na celkovou vytrvalost, aerobní, anaerobní vytrvalost, cokoliv chcete, najdete právě na ironwarriors.cz v online posilovně. Tohle už je ode mě všechno, mějte se hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!